srdce šampion. Dámy a pánové, jsme komplet. Takhle jsme seděli tehdy v té garáži na Petardě. Cvičili jsme první songy a říkáme si, musíme to vystoupení něčím obohatit. I Karel Gott měl vždycky po nějaké půl hodince, kdy už si lidi prohlídli, v čem vystupuje, jaký má kostým, jakou má kravatu, jak vypadá aparatura, kdo z chlapů má nejkrásnější tělo a tak dál. Tak vždycky musel přijít nějaký zvrat, nějaký moment, který upoutal diváky. My jsme tehdy zajeli do Spojených států amerických za Davidem Copperfieldem a koupili jsme od něho jedno takové originální kouzlo, kdy z evropského typického chlapce z Karviné a z Nýtku uděláme během 3 sekund americkou lesbičku a hudební skladatelku. Podívejte se, vypadá to asi takhle. 21, 22 a už bych měl říct stařka, syna, 20 a stále to zvládá. Podívejte se na scéně, máte s Izzyho americkou lesbičku a skladatelkou Izzy Lindu Perry a můžeme společně zaspomínat na ten song, ve kterém si celou určitě dneska taky trošku zabékáme. Izzy, pojď! Thank you.